Tak zdravím vás, přátelé, u druhého letošního videa, z druhé výpravy po ledových mužích v květnu. Nemám vůbec času stříhat, jezdí za mnou parta za partou, proto jak vidíte, teďka už květen není, je červenec. Já jsem ten úvod musel natočit sám, protože se to s klukama nepodařilo. Přijela ke mně parta Silurus Gladiators, stejně jako loni. Bohužel neměli takové štěstí jako loni, kdy jim klaplo úplně všechno, tak letos prostě bohužel neklaplo počasí. Ryb se chytlo dost, některý pěkný, to nebudu prozrazovat, na to se mrkněte. Mně to bylo líto všechny ty záběry smazat a nepoužít to, víc se toho nepodařilo natočit moc, tak jsem se rozhodl, že to udělám takovou formou. Já teďka jedu do nového sektoru na 2 dny, budu natáčet, mám spoustu nástrah, mám pijavice, takže aby v tom filmu byly nějaký zdolávačky a podobně, tak to prostřihnu tady tou mojí soukromou výpravou přídení. Takže vy se teďka mrkněte na ten týden, co jsem strávil s klukama u vody. Já projedu s dýmadlama a pak se snad podíváme i na nějakého sumejše z nového sektoru. Přátelé, máme tady, je nám samý záběr jenom z hladiny a podvodňáky vůbec, ale jsme na toku, kde jezdí lodě a nemůžeme to natahovat vzduchem, takže si pomůžeme stromolezeckou metodou, pomocným prutem a olůvkem si umístíme tačenu do nějakých 8 metrů. Dnes se mi to povede na poprvé. Jo, to je dobře. Vypadá dobře. Já nám spačilo. Teďka musíme opustit loď, aby jsme se k tomu olůvku dostali. Já to udělám jenom natáčení. Ale já si hodím kotvu přes elektromotor. Ale nic tam neví. Černo. A jo. Takže počkám, jo. Nebudu to natáčet až. Ne, to furt natáčím. A jo. To je jenom zasne displej. Když se chceš podívat, tak na ten displej jenom čukni. On se zase rožne. Jo, už vidím. Tak. Ale chce složitější operace. Tak po všech patálích se nám to podařilo nainstalovat, máme to přihozený a teď lanovkovým systémem zvedneme do těch 8 metrů, máš povolenou brzdu? Jo. Tak, to je ončo. Jdeme až s tím větvím, tak tady to stačí, už na tohle to se smotám. Aby to necouralo ve vodě, přihodí to nějakou gumičku, kterou jsem si nevzal, opět, tak to uděláme jinak, to zapleteme. Někde pověsíme,
Tak. Jo, tohle bude celou dobu na volno a vlastně to, co nám jde odkačený k prutu a tady k trhačce, co máme za sebou, co jsme dali tady, ta je natvrdo, sem půjdem připnout rybu, že když zabere sumec, to urve, jo, a bude seklej a my už si utrhneme jenom pomocnou trhačku nahoru, nahoře spadne nám šňůra do vody a zdoláváme. Taková je teorie, teď uvidíme, jak to bude fungovat v praxi. První pokus. Tak, pomalu si odjedeme ještě elektromotorem. 192, 6 ráno. Kluci, nemáme natočený žádný záběr a zdolávačku, musíme s tím něco udělat. To nejdříka. Pohryzanej už? No. No, pohryzanej, to je nějaký kousan se tam má. A jak jinak než z kantýny? Trošku drama bylo. Ten no, dál, no. Klukům vymotal celou cívku na mulťáku, protože byl zajetej pod stromem, ale opět se jim ho podařilo z té vásky dostat a můžeme rybu v pořádku vrátit do vody. Ten byl, no. Však ty jsi to tam dál, vole, to jsi... Co, vaši snídaně dobrá? Linka, výborná. Mám mladší má, ta babuška. Babuška, no. Tak to mě dal to, že jo, to mám měsí tady vypnout. No, hele, hele. Tam? No. Si k tomu, ty udojene, buďte si k tomu. No, a pak jak na to seknu si nechceš, ale... Dej, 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 tak to je úlet. My jsme akorát vytáhli rybu a ani nedojedeme na břeh a borci zdolávají druhou. Tak to 140 to pare. To bude pěkný, ale to zase asi půl. Hej, natáče Adrián, jo? Chvilu mě, chvilu je. Pěkný, jo. Hej, asi se přehodíme. Kubo. Půjdeš asi sem. Kuba. Máte urvanou trhačku, ale tam zamotanej někde. Pojď, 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 no, tak ten je tam zamotaný. To bylo jak minule. To, to bylo jinde trošku. To bylo jinde? Aha. Ale... To je ve vásce, no. Mm, to je přesně to, no. Kubo, pamatuješ si, jak jsem ti tenkrát vyndal z té vásky? To musíš teď udělat. Odmotej to. Pamatuješ si to, jak jsem to dělal? Ponož ten prut úplně do vody a najdi tu halus, kde to je, a o ty to odmotej. Zkus to vytáhnout. Hele, už to povolilo. Jo? Ne. Teď to povolilo? Vůbec ještě. Ale jo. Ne, tak to domotej, až ti zkus zase kolem tý halu zaomotat. Už tak přijít. To je omotaný kolem jenom nějakýho klecku. Když na to přijít, tak já nemám hlubou. Ponos to až k tomu a zkus to odmotat. Tady
Ivo, mám držet to, ať mu pomůžeš? Zkus to, no. Určitě se tam něco, ale... Nej na to, že to tam, na tu stranu. To je moc, to je moc. Tak tomu nevěřím, jo, po takovým... To jsem rád, tak nevím. Ty vole. Tak to byl boj, co? Ty vole. Z té vásky, jako přátelé, my jsme tady 15 minut tady motáme v prutém vodě. Tak opět po vytáhni. Krásno. No tak dva záběry, dvě ryby, ochu, to je úlet. Oproti minulý výpravě, tak tohle nemá jako... Třetí, ne? Už. Jo, třetí. Vy jste měli... A ty má trojhák. Jsi byl dost gladiátor. No, tak ty přijedu a jsem si vítaj vzduchem. To je neuvěřitelné, já to nechápu. Jak je zbarvený, že? Tak dobrý, díky. To bude vařící, skávo, ty čo, a mají po jídle, vole. Teď už grindy, že jo? Vezmeme loď. Já to chci natočit, víš? No, je tam. Na stopade. No, my jsme dali do šlunu zase, že jo? Když jsme jeli. Tak máme tady první hezkou rybku výpravy. Kluci udělali za 24 hodin
7 záběrů a z toho jsme chytli 5 ryb, což je naprosto bomba statistika ve srovnání s tou předešlou partou. To byl pravý opak. Stejný montáže, stejný nástrah, je všecko stejný. No a tady Pepův úlovek. Pepo, první Francouz letošní. Pěkný. Kolik měl? 2,15. 215, no. Takže hezká ryba. Tak ho tady necháme ležet a protože tady v té řece teď je šílený proud, tak ho tam nebudeme vůbec dávat. Pomalu, Pepo, jeď zároveň se mnou. No, asi tady bych to dal. Rozmotej tu bojku úplně naplno. Chytni ho za ten konec. Záber, no. Je, no. Ale sekne, nemusíš sekat, on nesekne o tráčku. Pojď dolů na loď a jedem. Hoď tam zpátečku. Stačí. A jenom toč volantem, motorem tam. Na druhou stranu. Tak, tak, tak. A nech to tak. No, to nebude 150, hoši. To máte. Blbej odhad. A už zase praská v navijáku něco. Že bys udělali druhej, Lubo, co? Co? Že bys udělali druhej. Každou výpravu dva nový navijáky. Tam, tam, tam motor. Na tok, na tok, na tok. Ještě, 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 Pepo. Tak. Ne, teď. Dej tam neutrál už. Dej jim to, nevolej tam. Toč taky, ty vůbec netočíš. To se pak sestříhá, ale ty nevíš, co se stane. On se může plácnout do hladiny, uvidíš odsaz, nebudeš to mít natočený. Nebo kosatka v rozpůlovej půl. Vytáhnu. A na druhou stranu zase, tak, tak to jo. Ukaž ho. Jo. Adriana. Tak bude toč něco. Čekaj, takhle. Máme rukavice. Jo, jak to má točit? Ne, tak. Dobře. Ale. Slepý oko jedno. Ty tady záměrně vypicháváš oka asi.
krásná ryba ze dne. Lubo, gratuluji. Paráda. Už se začínají se kousat, ryby jdou pomalu do tření. Půlka května. Nádhera, tak ho necháme odpočinout trošku a jde zpátky do vody. Tak jo. Nežduchej ho, nežduchej ho. A pošli nějakýho pravděli. Tady úraz. Chtěl, aby jeden škubala, jeden... Dobrý, já to zkusím sám a uvidím. Akorát potřebuji najít ten směr, kam tam šel. Asi takhle, že? Easy, ukáž. Tak super, super. Ty vole, funguje to, ať je YouTube. Teď. Spadlo zase. Tak dobrý, ne? Jo. Ho můžeš pustit. 205. Už je pes. To je na vertikáli mnohem lepší ten baitcast, protože já tady musím furt překlapovat na vět, tam si zmáčknu, jedu 2 metry do tady, hele. Je. To je moc blízko. Dělej sekej, dělej. Tak co, už jde to? Ne, jo, co? Ty vole, krutý je to. Proto jsem ti říkal, vem si to radši ty. Kluci teďka hodinu zkoušeli sami. Viděli jsme hodně ryb přes 2 metry a nic. A jsme se vrátili a 5 minut a Kuba ho má tam super. Tak a vychutnej si ho, Kubo. Zase poslední den výpravy, že? No jo. První den možný, kdy jsme mohli vidět. První možný den. Přiber ho trochu, nepouštěj ho takhle, on jde pod párník. To uřízne o vrtuli. Neboj se. Máš tam dobrou šňůru? No, to je na váčku. Co tam je za šňůru? To by mělo vydržet něco, ne? Něco jo, ale můžu ho jako dvat na tvrdo. Tak na tvrdo ne, ale... Počkej, já odjedu trošku na koryto víc. Jo, když tak dávej prud do vody. Potom už, tak my tam máme taky... Hele, vytrimuj náš motor nahoru, prosím tě. Na páce, tam, vpravo, čudlík. Tak, a nahoře ho zmáčku. Tak já jsem měl čtvery, Joši. Já jsem furt viděl, jak se to tam válelo u toho člunu na zemi. Já jsem měl čtvery, tam nejsou, Pepo. No, není tak velký. Ale nevadí. Pepo, tak připrav si ruce. Já vytáhnu. Jo? Já budu rád. Jsem ho vytáhnu. Ještě jde, no. Čukni ho, no. Jsou elektromotor. Do vody ještě, až ponavijá klidně. Tak, to je ono. Jsem si, že je větší teda. Vypadal, že má ke 2 metrům. Nepohoď. Asiž dvoma rukama, jako tou jednou. A přes bok, jo, ne přes břicho, otahej.
Tak, to je Ončo. Můj nový osobák na vertikál, no. Pokřtil z Prudnovej. Ano. Hele, mi se splněno. Šoupni ho tam, tady. Jenom ho tak převal přes bok. A nebo tak. Čau, Sumejši. Ráda. A Pepa je od slizu, teda Kuba. Tady bydlí místní bezďák. No. Jo, jo, pane bože, jo, pane bože, jo, já jsem, jo, to je on, já tomu nemůžu uvěřit, přátelé, tak to je mazec, to bude už konečně aspoň dvojka, jak to vzal opatrně, nechal jsem to chvíli, ale tentokrát mi snad neunikne, tak. Těžká ryba. Foxino je tam. Konečně. Roberte, díky za pijavice. Prostě ty ryby nechtějí ani... Aha. Je to potom. Ty ryby nechtějí ani boha. A pijavičky... Tak pojďme. Pokřtíme proutek. Pokřtíme proutek. Lohko. Vypadá docela měkej. První ryba na něj, nevím, co si můžu dovolit. Akorát, že jsem si nevzal rukavice. To bych to nebyl já. Já bych něco nezapomněl, že Foxy? Ale no. Komáři. Už to otravovat někoho jiného. Krásně to vzal. Krásně to vzal. Tak. Tohle se nám bohužel s klukama natočit nepodařilo. Ukaž se. Ale nevadí, kluci. Příště musíte přivést pijavice. Vlastně jste měli. To jsme chytli toho jednoho. No, dobrá ryba. Dobrá ryba. To už stojí za to takovou rybu. Není to žádný gigant, ale 2 plus určitě ano. Krásně v koutku to má. Tak, co já tě teď vytáhnu, když nemám rukavice, kamaráde. Nejdřív ti dám
pusinku na čiličko. Ty fuxi. Nic, uděláme to po stanu. Prostráme si tričko. Nebo chytneme na tvrdáka. Mohli bychom zkusit, že? Mám ho. Mám ho. Já i bez rukavic. Jo. Tak tohle vyšlo. Jo. Foxy, to je náš největší úlovek společný. Vidíš to, dočkala ses. To je sum. Tak přátelé, to už je opravdu vše. Děkujeme za sledování videa. Nakonec se mi tam podařilo vnitř tady díky tomuhle rybě nějakou zdolávačku se záběrem. Ale zítra pokračuju, nástrahy mám, pijavice mám, bláznivýho psa mám. Takže půjdem po nich. Jsou tady, stálo to za to. Jsem je takovou dálku, tak placu nejší. Foxy, pustíš ho? Pustíš ho? Že tady má moc bahna, víš, tady by moc toho kyslíku nenabral. Tak. Čau, kamaráde. Tak je hodná Foxinka. Tak je hodná. Nech sumejše, sumejšem. Pojď ven. Pojď, nebo budeš celá mokrá jako já. Fuj. Foxy, pojď.